Cesta do basy. Já nevím, či bych měl začít asi tím, že si zapálím tady tu cigaretu. Aby se mi líp vyprávělo. Já začnu soudem. Když jsme 16. února měli ten soud s Pavlem, tak stojíme s právníkem na Mičánka před tou soudní síní, čekáme. Teď tam šel v obleku někdo, já nevím, jestli se tam někdo byl. Tam je to vlastně takový jako čtvercový, uprostřed je nějaký štěrk a prostě kraviny. A on je to prosklený celý a teď vidím, jak krámy jsme byli za rohem kousek, těsně za rohem vlastně. Tam vidíme, že jde někdo v obleku, je respirátor, že jo, tohle. Hodně podobný mladý kluk, já si teď nespomenu jeho jméno. A byl spoza toho rohu a já mu říkám čau vole a on to byl státní zástupce, takže to bylo moje taky první fopa. Pak teda dorazil i Pavel, musím říct, že všichni byli v obleku, jenom on tam přišel prostě v péřový bundě v manžesrákách, prostě debil. Já jsem se otočil a radši jsem si prohlížel plánek těch budov a nechtěl jsem se s ním bavit. Tehdy byla situace obráceně, nechtěl jsem se s ním bavit já, jestli se mnou chce bavit on, ale to je jedno. Tak začal to jsi byl ty, ty jsi mi otřel to auto, já jsem se otočil, když na něj koukám a já říkám prosím tě, předvolali mě policajti, rozesmáli mě tím, prostě jsem řekl, že se odmítám vypovídat, oni to asi pochopili jako paragraf 100, to jsem tehdy ještě neznal, že něco taky existuje, to jsem si studoval v věznici Horáčov. No a tak mu říkám, že to blbost, tak jsme se tam chvíli handrkovali a jen bavili jsme se o tom, jak jsem tady v Solenicích dostal dvakrát do palice, jak mi tady Míra Favej tam se otáhnul na pokoj s rozbitou hlavou, protože už jsem nebyl schopný dojít, policie to zametla. On místo toho, aby nějak vypovídal v této věci, tak mě radši obvinil z toho, že jsem mu potřeboval auto klíčema, že jsem mu napsal na auto, že je teplouš. To je asi, aby měl do žaloby na mě, že jo. O který jsem tehdy ještě nevěděl mimochodem, jo. O tý jsem se dozvěděl 6. března. Protože já jsem si tehdy půl roku nevyzvedával poštu, takže já když jsem přišel na obecní úřad v Bohosticích, tak jsem tam měl, já nevím, asi 50 dopisů. Tak to přebírám, exekuce, to mě vůbec nezajímalo tou dobou. No. A tak jsem tam našel vodní soud pro Prahu 4, to jsem věděl, že mě bude soudit zrovna tenhle soud. A teď to rozbalím a tam žaloba od toho píču se. A říkám, dobrý, tak mě zažaloval, teď to volám všem kamarádům a to. A oni říkají, no to se dalo čekat a to. A říká, dobrý, jo, tak je civilka, to mě nějak moc nezajímá. To říkal právník. Já měl kučerku, takže dobrý, můžu ho vřele doporučit, hlavně jeho koncipienta, teď už taky právníka Tomáše Paťhu, který mi dost dobře vyškolil. No, tady na tom kanále vlastně máte vložený mezi tyhle videa, tak je tam záznam z toho soudu. Mně už Pavel připadal, že je světej, to je jedno, tam je vidět, jak tam blábolí, jak mě tam obvinuje z věcí, které vůbec s tím trestním líčením nesouvisely, protože tam se měly řešit jenom dopisy. A vlastně tady ty věci, o kterých on tam mluví, tak ty nespadaly do toho období. To období, které se řešilo, bylo od 2. května do 11. června 2021. A on tam začal plácat nesmysly, které se začaly dít v srpnu. To byla třeba ta zapálená schránka, kde já jsem tamhle byl v Bohosticích, tam 11 dní jsem tam coural, 11 dní, 22 láhví vína, takže 44 litrů týhle sračky. Stálo mi to 1100, když mi došly peníze a síly, tak jsem prostě šel domů. Rodiče viděli, že už je mi hodně zlé, protože ono tehdy pršelo, byla fakt zima. A já jsem spal v taky vyhrabaný díře, tam úplně za vesnicí. A já přijdu domů, teď jsem se svlíknul, já jsem byl špinavej, unavený, hubený, prostě vousy, všechno tohle. A teď telefon, tak to zvednu a volá mi pražská policie, že měl ve schránce nějaký papíry. Tam dobrý. On říká, no nebyl jste to náhodou, já říkám, prosím vás, já nemůžu ani chodit, já tady ležím a jsem prostě unavený tohle. No já jsem si nikdy nějak s tímhle nedělal hlavu, pak jsem na to nějak zapomněl. Vlastně krátce předtím já jsem se rozpil kvůli tomu, že mě díky Pavlovi Caltovi vyhodil můj tehdejší spolupracovník František Matějka, s kým jsem jako podnikal v tom, že jsme svařovali posilovací stroje. A vlastně nakonec můžu být vlastně za strach, který Matějka dostal z Pavla, protože viděl, co Pavel dělá. Vymýšlí ty píčoviny a všechno tohleto. Já jsem točil ty videa, teď se začaly objevovat na Facebooku komentáře psaným jménem. Rozpadal se mi systém. Mimochodem, poprvé jsem měl napadený Facebook, YouTube 12.
12. června 2021 a tou dobou vlastně jsem tam nemohl já nic dělat. Já měl změněný hesla, tou dobou jsem neměl možnost. Neměl jsem tu možnost, protože jsem byl zavřený na celé předběžné zadržení na kongresovém centru na Pankráci, takže bylo docela vtipný. Mě propustili vlastně až 13. No, dobrý. 5. května, když jsem se obhajoval usnesením od policie, tak tam Pavlův právník Bohdán, já 27-letý smrad, kterýho jsem mimochodem zažaloval, teď už žaluju obvodního soudu pro Prahu 4 za to jeho chování. Pavel mimochodem už vyměnil 4 právníky, protože já na každého okamžitě zaútočím, protože mu dělají píčoviny. Teď má nejlepšího, nebo nejlepší, protože tam mlčí a já nevím, jak s těma lidma jednat. Teď mi shodili žalobu, ale to je jedno, to předbíhám. No, takže jsme se takhle handrkovali a to, takže proč jsem vlastně Pavlovi za tohle vyhození vděčnej? Prvního já jsem si našel na konci srpna 31. jsem jel do Příbramy, tam měli volný místo obrabeče na NC-freskách a soustruhu univerzálním, což mi docela baví. No a tak jsem tam jel a oni říkali, kdy nastoupíte, a říkám, hele, hned zítra. No tak 1. září jedu a tam jsem poprvé viděl vlastně Filipa. Teď jsme se asi do půlky září naháněli, vlastně jsme spolu začali chodit, dobrý, všechno v pohodě. Do 28. října vlastně byl klid. Pak do té firmy najednou přišel dopis. Já jsem se o Pavla vůbec nestaral, že jo. Já měl Filipa, takže mi vůbec jako se na nějaký docela tu sral. Stejně na hovno. Byl, bude. I v posteli. A najednou tam přišel dopis, no. Všichni se smáli, protože tam bylo psané, že jsem feťák, zloděj, alkoholik. Alkoholik jsem, ale jenom kvartální. Drogy, už na 19. marihuanu. Dobrý, nebudu se k tomu vyjadřovat. Všichni se smáli, jenom já prostě ne. Já jsem začal nějak pít. 17. listopadu jsem... Já jsem vlastně 17. listopadu šel do práce, ale všechny ostatní dny ne. No a 18. listopadu začal padat první sníh a já jsem poprvé si užil zimu na ulici. Takhle jsem žil až do 14. prosince. Filip, který měl kde bydlet, tak vlastně tohle trpěl se mnou. Praze na Hájích, Příbrami, na Dobříši, v Berouně, prostě ve všech rychle dostupných, na Kladně, ve všech rychle dostupných městech. No, tak takhle jsme tak nějak přežívali. Já jsem pak nějak našel, nevím, tady mě někdo viděl, tak mi poradil, ať jdu do Příbramy a jo, já dostal covid. A jak jsem neměl kde bejt, tak abych se nemotal po ulici a nešířil to, tak mě zavřeli do městského bytu. Jedna jednička u nádraží, docela hezký, chtěl jsem ho, jenže prý dvou mu to nedají. A nevím, byl jsem tam 2-3 dny a volal mi sociální kurátor, já do té doby nevěděl, co to je. Mimochodem tehdy to byl výborný kluk. Rozmačně než já, bakalář. No a ten mi poradil nějaký ubytovny potom, abych to volal. Zašel na pracách, že to zaplatí, toho využívám i dneska. Když jsem to ty trošku posedal, tak nevím jak dlouho. A tak jsem si zařídil bydlení tady v Solenicích. Tady to bylo docela fajn. Než mi volala mlínská policie, že 24. ledna někdo Saltovi objel auto, tomu jsem se vysmál. 6. února v 7:30 tady autobusem, tak jsem přijel, už byla tma, že jo, nebo ještě byla tma. No, Filip, který se vrátil do práce na Primě, tam točil jenom v noci, což dělá i dneska, tak ten tu nebyl. Takže já jsem přijel v 7:30 do Solenic sám a na ubytovnu, která je 90 metrů od té zastávky, jsem došel po jedné hodině s rozraženým tílem za dole. Mám dobrý, jsem to hlásil jako polici. Prosím vás, kdyby vás vyslýchala pražská nebo příbramská policie, pošlete je do prdele okamžitě. A vůbec nezáleží na tom, jestli ohrožujete sebe, svýho blízkýho podle paragrafu 100, nebo prostě vůbec něco víte, nevíte. Vůbec se s nima nebavte, já to tak dělám. Když mi zavolá někdo z Prahy, nezájem, zavolejte mlýnský policii, ty nemají skrytý čísla, ty se neschovávají, přijedou, vyslechnou mě klidně tady, není probléma. Jediní policajti, kteří fakt po celu to vyšli, bohužel to nestihli. Po 16. února jsem měl s ním soud, 16. 3., kdy jsem měl vlastně první stání v tého žalobě, na kterou se pán ani neudáčil jít, což já do teďka, on k soudu chodit nebude, protože on prostě mě nechce vidět tohleto, posílá právníky po každý jinýho, tak jsem měl mít vlastně nástup trestu, ten mi přišel 2 dny po dopis s nástupem, já myslím, že mě odvezou, no a to je vajzlu. Tak mi kamarádi radili, ale seber se a jeď prostě na tu ruzeň, já nejedu. Nejedu, poslali to pozdě tohle, tak jsem se pál, jestli se pátrání, nebyl jsem dobrý. Přežili jsme víkend, bohužel poslední noc, byl Filip zase v práci, on má ty neděle, má vlastně volnou jenom sobotu. A tak to jsem to tady vyklidil, rodiče mě dovezli, poslední noc jsem strávil u nich, to jsem nespal. První co máte, tak máte vlastně strach z vězení, protože o tom nic nevíte. Tak,
pondělí 21. března, první jarní den, mimochodem to je i výročí toho, kdy já jsem přišel o prst, tak jsem doplně něco pokoupil, jednu vlastně přijel Filip, ten zařídil, že jsem ten nastoupil, protože já jsem nechtěl, přijeli jsme do Prahy, byli jsme na Vyšehrad, tam jsme si teda užili tu poslední noc, když na stojáka, a každou tu zastávku metra, každý ten přestup, říkám, ne, nejdu prostě. No to tak máš na studulky, tam jsem nastoupil na 225, o který jsem říkal vždycky, že už do ní nevlezu prostě, že by mě odvezla zase tam. Dneska už mi to tak nevadí, protože ono zase vězení není tak hrozný, jak se říká, a že bych se tam chtěl vrátit, jo. Vězni se tam nevracejí kvůli tomu, že by se tam chtěli vracet, ale vrací se tam kvůli tomu, že je nechtějí zaměstnat, že si nemůžou najít byt, že si tam najdou kamarády, což je asi to úplně nejhorší, nebo jim prostě nic jiného nezbyde, no. Nemají rodiny, nemá jim pomoc na ten začátek. Stát moc nepomáhá, ten pomáhá jenom debilním zpěvákům český lípy. K tomu se dostanu později v dalších videích. Byli jsme z té náměstí, mimochodem adresu vazební věznice Ruzyně, protože já mám trvalý pobyt na Příbramsku, takže pro mě je sběrná věznice Ruzyně. To celý středočeský kraj, kromě Benešova, ten patří pod Pankrác jako jediný středočeský okresní město. Takže vazební věznice Ruzyně, starý náměstí, 6/12, 160 na Praha Ruzyně, když je v Řepích, nevím, je to divný. Tak až za 5-5 jsme tam byli, tam jsem teda brečel po hodně letech, už já to moc neumím. No nic, za 5-5 jsme si dali poslední pusu, já jsem zazvonil a vstoupil jsem dovnitř. Není to příjemný pocit, ale řekl jsem, že nikomu nebudu dělat radost tím, že bych snad ukazoval strach, nebo že bych fňukal, prostě nějak se tvářil, že jsem poražený. Ne, zavouchly se ty vrata, tam mě zkontrolovali tohleto, tam jsem potkal svýho parťáka prvního a parťačku, protože tyhle jsou smíšený. No tak jsme si tak kecali, takže v 5 jsem tam vlez a v 10:30 mě odváděli vlastně na celu. Tak, to byl můj nástup. Mimochodem tohle video je první, který nejdřív mluvím z patra a až pak ho budu psát, protože takhle mi to přijde prostě lepší. Takže doufám, že se vám líbilo a vlastně tady ta jedenáctka bude mít několik částí, ještě nevím kolik, protože já to musím tematicky rozdělit, takže asi další část bude Ruzyně, pak za odměnu, že jsem poslal do hajzlu pana speciálního Pragu, já vám pak ty funkce vysvětlím v těch věznicích, ten systém, jak to tam funguje mezi dozorcema a těma civilníma zaměstnancema. Mě za odměnu poslali do Horáčova, kde jsem mimochodem dělal specialistu zákaznický podpory po e-mailu pro společnost zásilkovna, tam jsem udělal další průšvih, tak jsem odjel domů do tý z těch jedněch těžších věznic, a to je Příbram. Tam jsem svou cestu skončil. Kdybych neměl pevný výstup, tak jsem 100% byl ještě ve čtvrtý a do té se mi fakt nechtělo. To by byl Horní Slavkov. No nic, tak to je asi konec téhle první části. Děkuju za poslech.